soudce Brown se musel samozřejmě pohybovat v mantinelech, které jsou dané zákonem a že rozhodl velice moudře a v podstatě ideálním způsobem vyvážil všechno pro. A ostatně sám soudce Brown se velice skepticky vyjádřil o výši trestu, která je stanovena našimi zákony a vyjádřil naději, že ty zákony budou brzy změněné, ale dokud ty zákony jsou takové, jaké jsou, tak je musíme respektovat. Já trvám na tom, že je to mistr přetvářky a že on lituje sebe a že není v něm mnoho lítosti nad tím, co. Co říkáte tomu, že se vzdal práva na odvolání? Já si myslím, že to je taková reakce má domů, protože to víte, v tom odvolacím procesu to může dopadnout pro něho příznivě i nepříznivě. A že to riziko, že to dopadne nepříznivě, je vysoké z toho důvodu, že si myslím, že je ještě mnoho kostlivců ve skříni. Tam je mnoho velmi závažných otazníků stran toho, co se vlastně té osudné noci dělo. My samozřejmě s tím synem jsme nezaháleli celou dobu a máme mnoho indicí, které jsou velmi zajímavé. Samozřejmě nemělo smysl je vytahovat tady před tímto soudem, ale přirozeně, že kdyby došlo k nějakému jinému procesu, tak bychom tam šli s úplně něčím, než jsme šli dnes, když jsme šli prakticky s prázdným mandátem. Tam ty osobnostní poruchy, o kterých mluvil pan doktor Procházka, soudní znalec oboru psychiatrie, ty jsou velmi závažné povahy a je tady velice zajímavé svědectví, které velmi zapadá do celého toho